Tak, pánové, rád bych vás pozval, pánové, dámy samozřejmě, rád bych vás pozval na dnešní super stream, kde budu hlídat malého juniora, nebo jenom juniora, už není zase tak malý. A dáme si dneska Valheim, ale s tím, že budem stavět podle fotky hrad, který si malej jako vybere. Jo, takže bude to takový jako taková zábavná forma hlídání. Takový druh hlídání, který bych si třeba i byl malý, určitě víš co. Takhle nějak. Takže vás zvu na 8 hodinu. Dostavte se, bude sranda, bude pokec, bude a i vlastně pivko bude. Takže neprocediš. Určitě dorazte, aspoň někdo pokecáme. Bude sranda. Tak jo, zatím se mějte. Čus v 8.